Poznejte kouzelnou postel Vlnku. Pro vaše pohodlí lze zadní díl rozložit do několika poloh. Přední opěrkou vytvoříte lenožku. Čtení, sledování televize a relaxace poplyne jak po vlnkách. Vyrobena z kvalitního smrkového masivu. K dispozici v několika barevných variacích. A s výběrem z řady přírodních matrací. Prohlédněte si v e-shopu www.nejfuton.cz. Proberte to s přáteli, sdílejte video.